nového videa. Konečně, tak jsem snažil jsem se nějak celou dobu, od té doby, co jsem začal natáčet, jsem se snažil zprovoznit mikrofon, abyste mě slyšeli u toho prostě, jak mluvím, jo. Omlouvám se za můj hlas, já jsem teďka trošku nemocnej, dá se říct. No, doufám, že už to funguje dobře. Dneska jsem to zprovoznil, zkoušel jsem to, takže by to mělo jít. A máme tady další push. A zase za groma, protože jednou jsem prostě padal, potom jsem šel nahoru, potom jsem zase padal. Teďka jsem se schovat, protože tam za to nedá. Mezitím, pokud se vám bude video líbit, tak můžete dát like, odběr se zvonečkem a můžete napsat nějaký hezký komentář. A příští push tak bude asi Gris, protože mě padl z legendárního Star Dropu, což jste mohli vidět z minulého videa. To, jak se pushoval toho Groma. No a tak no. To je další hra, tak, a jsem močordo. Já vůbec nemám damage. Proč? No prostě, a toto se stane vždycky, protože já za první nemám útoky a za druhý nemám vůbec damage. Jo, a to je úplně hrozný. Doufám, že kámo to už bude líp, protože já chci kámo dát na rank 15, chápeš? No, konečně. Clown nejde. No, máš špatný aim. Špatný. Dobrý. Ne. To asi nedá. Můžu zkusit něco. Ty kokos, ty bych to dal? No kámo, tak já jsem úplně profi hráč, reálně. Hrát s tak špatným brawlerem. A reálně já zabiju Rozu, která má 7 power cubek. Další hra, myslím, asi čtvrtá, nevím. Já to asi nebudu počítat, protože já nevím. Tady máme Rowa, super, máme. No, pomož mi zničit tu bedničku. Tak, a já to vždycky zabiju, doufám, no tak ne, tak si zničím ty bedničky. Tak. Tak. Ty močále. GG, no. Tak já jsem mrtvý, kámo. Jsem reálně mrtvý. Dobrý. Co se dá dělat, ne? Další hra.
nevím kolikátá, asi pátá. Kámo, už chci na rank 15. Dáme. Tak byste se taky ptali, proč dělám brawlery jenom do ranku 15, nebo týru, já jsem nemám, myslím, že to je na ranky, protože tenkrát tak ještě to bylo pojmenované jako rank, ale teď už je to jako týr, protože přidali rankery. No a dám to vždycky na 15 z toho důvodu, že prostě abych to měl srovnaný, potom budu dávat na 20. No. Potom budu dávat na 20, potom třeba na 25, všechny, potom třeba na 30, potom na 35 třeba. To mi to povede, no. Tam nebudou žádný kámo točky močky. Reálně, když je tak špatný, reálně to trvá, když dáte atak, tak to trvá třeba 2 vteřiny. Takže 2. No, kámo. Takže ten Grom je úplně špatný, úplně hrozný, jako. A má strašně malý damage. Tady to kámo, úplně. Buď mi to spadlo, nebo to líbí, kámo, chodá. A tady Lily, kámo, může vypadnout, prosím. No jasně, teď jsem to protože. Ale myslím, že to si nebo zrno. No, vidíš, kámo, to prostě 490, kámo. 490 HP. 490 HP. Kámo. No, jenom plus 8, jo. Protože kámo, já dostávám tady úplně výmaz. Já se těším, kámo, na toho Grifa, ty vogo. To bude lehonky, kámo, to budu mít za pár minutek, reálně. A toto mám, kámo, za třeba hodiny. A toho Grifa budu mít třeba, kámo, za čtvrt hodiny. No, tak umřete do zlobíčka. No, kámo, tak jsem jak dál. Brácho, já jsem ultimátní. Super. Dobrý. Takže Bonnie a všechny. 2 okna, no tak. No. Děkuji. Tak pojďte, no, fajtěte se. No, ty seš dead, jo. Ty vole, pojď. No, dead. A ty taky. Kamorálně, ta ulti na nic neudělá, to zničilo jednu tady titu. Tady, jak na to mířím, tak to je jediný zničilo. Reálně ta ulti naobírá nějak 4000, když máte 9 platů. Tohle video bude asi ještě delší, kámo, nevím, jestli asi na 19 minut, nebo já nevím, jak to říkám. To je strašně dlouhý, než to uděláte, než pustíte toho Groma, kámo, budu dělat. Kámo, nejrychlejší můj push, tak byl Edgar, protože kámo, on je prostě rozbitý. No, kámo, a když dáte auto
auto a tak kámo vám to střílí úplně někam, kam nechcete. Jo. No. Bednička zničená, tady vás pozabíjí. Umři, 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 kámo, to nesnáším. Proč, kámo, proč? Náka má to livu. Klauni. No jasně, že ho nedám, protože má 9 power cubek. Logicky, ale tak měla 2000 HP. To mě chtěl zkusit zabít. Kamo, to nedám ani na ten 14, reálně. Doufám, že jste se rozhodli. Sportbuster skin našel, protože byl arma, je docela hezký. Já se tady budu trápit s tím, že musím pušnout doma. Reálně, kdybych ho měl pušovat, kámo, na týr třeba, kámo, nevím. Kokos třeba na 25, jak dělá MG Fitman. Kámo, tak to bych kámo reálně nedal. To bych musel kámo rozdrtit svůj mobil. Že já hraju na mobilu, MG Fitman hraje na myšce, takhle jsem si na počítači prostě. Ale zase tady chci, jak to tam, nevím. Budu reálně 4 pohárky na to, aby konečně zvládl ten 14 a potom 15 reálně. Teď to asi nedám. Nevím. Dobrý, tady to nevím. Tady ta, omlouvám se. Jsem omylem po tobě, protože tam mám auto a tak. Nejde. Jsem mrtvej. Nemůžu nic dělat. Reálně, proč jsem si vybral Groma na pušť? Reálně, mě se tak těším na toho Griffa. Teď, jak vydám tohle video, tak nekopnu Griffa, protože já se tak těším. A já dám asi na 14. Potom tak budu asi toho Griffa, protože já fakt já asi nechci. Ne. Kamo, proč? Proč? Reálně? Ne, kamo, ne. -3, já to... Dejte like, prosím, tak prosím. Protože kámo, ale proč? Nikamo, já když dám ten auto a tak mi to střelí úplně někam do prčic. Čum dám auto a tak. Jasně, že střelím na něho. Přitom jsem chtěl tady na tohle. Ne, a zase střelím na něho. Zase. To je moje bedna. Dobrý. Jsem mrtvý, že jo? A kolikátý? 4, dobrý. 2 pohárky potřebuju, 2.
2 blbý párty. Potřebuji skočit 5. nebo 4. abych toto, nebo já nevím. A kámo, Groma si prostě potom někdy dám na tu 15. Třeba i mimo video, nebo nevím, kámo. Má, teďka se jde. Tak jdu asi do lobíčka, nebo já půjdu do lobíčka, protože kámo se to tady po mně asi půjde. Kde je? Kámo, můžete mě vysvětlit, kde je ten bás. Kámo, nevím. Tam takové. Tady je, dobrý, ale tak má 5 power cubek. Ach, bože. No dobrý, já už mi to neumřít. A já nechci, takže já nebudu tady tu šilinu, možná ne. Nezabiju, protože mám Groma, že jo, protože to tam... Tady necháme ten, ty jdeš. No. A kámo, tady to nechám ten. Protože kámo, to bych stejně nevím. No, aspoň ta 14, aspoň ta 14. Taky dobrá, no. Aspoň ta blbá 14. A ještě si tady něco možná odevřeme. Kámo, tak. Tímhle, přesně na 0. Kokos. No tak se otevřeme. Jo, a můžete mi napsat do komentářů pod video, nebo to je jedno, jestli je lepší Nany nebo Bea. Já mám radši jako na long range, jakože mají střelu na dálku. Takže já mám zatím Beu, ale můžu se switchnout na Nanyho. Je mi to jedno, můžete mě vybrat, jo. A s tímhle tak se asi s váma loučím, takže čau.